letos na Vánoce nepeču. No to absolutně ne. Se vždycky honím jak kráva před Vánoci. Neexistuje. Nebudu to dělat prostě. Maximální rohlíčky. No to maximálně. A linecký. Rohlíčky, linecký, hotovo. A pereníčku nazdobíme jenom jednu várku. Jednu várku. Rohlíčky, linecký, jedna várka perníčku, kokosky, vosy hnízda a končíme. Prostě nic víc dělat nebudu. Medvěd pracný a končíme prostě. A končíme. Maximálně crinkles ještě, ale to už je fakt všechno. Nic víc. Nic víc. Nic víc. Takže zase strávím celý advent u trouby. Jop. Super. Letos na